Hezký dobrý den, vážený pane premiére, vážené kolegyně, kolegové, vážení ministři, vážení hosté. Přemýšlel jsem o tom, jak vás oslovit. Na začátku říkal jsem, že by bylo příhodné říct tady čau lidi, za posledních 8 let jsem dostal 2,43 miliardy odpuštění neplacení daní. Loni jsem dostal 200 milionů jako podporu své firmě. Také mě v minulosti podpořili 100 miliony dotací na výstavbu pekárny a odpustili mě 86 milionů korun, aby tato pekárna mohla fungovat. Ale nakonec jsem si řekl, že vám to říkat nebudu, to by tady asi měl říkat, nebo ne tady, ale v České republice někdo úplně jiný. Dovolím si pár poznámek k českému zemědělství a k tomu, co se odehrávalo v závěru loňského roku a k tomu, co se odehrává nyní a co nás případně čeká. Že je země zadlužená, je každému jasné, a že to má dopad i na české zemědělství, je také jasné. V podobě inflace, v podobě země postižené covidem, kde v českém zemědělství mimochodem chybí zaměstnanci. České zemědělství zvládlo covid, nebo zemědělci zvládli covid, i to situace, kdy na pracovním trhu, a dneska jsem viděl v médiích, že se nezaměstnanost v České republice ještě nadále snižuje, že na pracovním trhu není dostatek lidí ochotných pracovat v zemědělství, v potravinářství a nejenom v něm. Myslím si, že sehnat řemeslníka je prostě pro nás problém, sehnat úředníka nikoliv. Tam prostě potíže nemáme a myslím si, že i tohle je věc, se kterou se musíme, a nejenom ve vazbě na české zemědělství, poprat do budoucna. Zemědělství je rezort postižený dotacemi, tak jak tady říkal pan kolega Dvořák před chvílí, že dotace jsou zlo, je to jed, se kterým se bohužel v českém zemědělství neobejdeme, a říkám to nerad, ale říkám to svědomím toho, že pokud se tak děje v zemích kolem nás, není možné udržet produkci potravin v konkurenceschopné podobě. To, že ale je český systém poskytování zemědělských dotací protekcionalistický, myslím si, že ví naprostá většina lidí v tomto sále a věřím, že i naprostá většina občanů v České republice, protože protekcionalismus, který v oblasti dotací je v těch váhových kategoriích malý versus velcí, je prokazatelný a jeho možné černé na bílém doložit. To, co musela řešit vláda jako jeden z prvních kroků v závěru loňského roku, bylo nové nastavení takzvaného strategického plánu zemědělství na další sedmileté období a bylo velmi málo času na to, aby jsme to dovnitř komunikovali. Pro nás, kteří jsme toho byli účastni, byl vodítkem náš volební program, programové prohlášení vlády a data a informace, které jsme měli, zejména z Ústavu pro zemědělské ekonomiku a informace, aby jsme byli schopni se rozhodovat nikoli pocitově, ale na základě konkrétních faktů a dat, protože tohle nám podle mě přísluší a populismus v žádném případě není na místě. My jsme se snažili, neboť české zemědělství je dlouhodobě nastaveno z mého pohledu velmi nebezpečně. Bavíme-li se často o bezpečnosti potravin, pak já říkám, že je extrémně nebezpečné, jestliže se neustále zmenšuje počet producentů, velkých producentů potravin a zvětšuje se objem, který vyrábí. Neboť se nám ze dne na den může stát, že se majitel rozhodne firmu prodat a pak bude významná část české zemědělské produkce a produkce potravin mimo, řeknu, území státu České republiky, možná, že dokonce i mimo země Evropské unie s neidentifikovatelným vlastníkem.
Proto jsme také v souladu s tím, co jsme lidem slíbili ve volební kampani, se snažili pootočit to kormidlo poskytování podpor tak, aby jsme umožnili do budoucna produkovat malým a středním firmám. A bohužel možná jsme moc nezdůrazňovali, zemědělská veřejnost to ani moc nevěděla, že minulé vedení ministerstva domluvilo ten celkový balík, který z Evropské unie na podporu českého zemědělství a potravinářství jde, je zhruba o 13% menší, než byl to předešlé sedmileté období, a najednou se všichni poměřovali s tím, že přeci musí dostat ty podpory stejné jako v minulosti, nebo minimálně stejně velké, přeci musíme dostat víc. Celkový objem byl nižší a my jsme uvnitř museli udělat změny, protože to, co připravilo minulé vedení ministerstva zemědělství, vedlo k likvidaci nejenom těch malých a středních, ale i těch, řeknu, větších středních farem, které byly vlastně připraveni na odpis, protože o ty mají ty největší zájem. Aspoň pár vět k tomu, co se dnes odehrává, co si myslím, že je klíčové, a vazba potraviny a válka za dveřmi a vše, co souvisí s odbytem, zejména obilí. Chci tady říct, že tu situaci důkladně analyzujeme, že jsme si vědomí toho, že tady jistá nebezpečí jsou, přesto je potřeba zdůraznit, že není důvod k panice. Česká republika je soběstačná v řadě základních potravinových komodit, obilí k nim patří, významnou část produkce naši zemědělci vyváží, my máme zhruba 60% nadprodukci toho, co sami spotřebujeme, a je to významnou komoditou, kterou vozíme ven. Přesto se snažíme společně pro ně vytvořit prostor, aby nedošlo k tomu, že bude nedostatek mouky nebo nedostatek krmiva pro dobytek. A tak hledáme společná řešení. Mimochodem, vláda, určitě jste zavnímali, rozhodla, že podpoří a přinese návrh do poslanecké sněmovny zrušení přimíchávání biosložek do paliv. Což už já pracovně říkám, méně řepky, více obilí, a to je, myslím, správně. Je to zase jaksi naplnění toho, co jsme tady v minulosti říkali, že je to jedna z cest. Máme jich řadu, nemám tu čas na toto popisovat. Co považuji za klíčové, když říkám, že není potřeba šířit paniku. Paniku šíří ti, kteří hrají na závist, nenávist, anebo chtějí vydobít z evropských či státních peněz ještě další miliardy. Není k tomu nejmenší důvod. Evropská unie jako celek je soběstačná v potravinách a pohlídá-li si moudře, když může o tom někdo pochybovat, moudře vývozy, a nebude-li v žádném případě omezovat obchod uvnitř Evropské unie, pak jsem přesvědčený o tom, že tu situaci zvládneme i v těch základních potravinových komoditách. Věřím tomu, jsem o tom přesvědčený a říkám, to je závazně, že proto děláme maximum, nemám příliš času toho zneužívat. Co chci říct úplně na závěr, děkuju členům vlády, panu premiérovi, paní ministrině obrany za to, že jsou jednoznační ve svých vyjádřeních. Že něco jako závist a nenávist jim není vlastní, že naopak se snaží pomáhat těm, kteří si bez nás nebudou schopni pomoct. Jsou v beznaději, přichází sem, a zaplať pánbu za to, že máme čitelnou vládu, že máme lidi, kteří říkají věci jasně, co chceme, nikam neuhýbají a nespekulují s voličskými hlasy. Je třeba jim pomoct, pomůžeme jim, pomáháme i sobě, to už tu padlo, ale i kdyby to tak nebylo, jsou to lidé, kterým je potřeba pomoct, a já věřím, že i sektor, o který se snažím se mu nějak věnovat, bude schopný najít cestu, jak lidem, kteří sem přichází a chtějí pracovat, pomůže. Děkuju vám za pozornost.